v charitě pracuji teprve 12 let. Ale nicméně vím, že vlastně charita jako taková začínala domácí péči, to znamená vůbec vznik sociálních služeb charity provázely terénní služby, což si myslím, že je pro nás takový důležitý odkaz, protože vlastně jít ke klientovi do domácího přirozeného prostředí, to je stále aktuální, pro charitu aktuální trend. Těch 20 let ukázalo, že vlastně nejenom v charitě, ale myslím, že se to týká hlavně těch velkých ústavních zařízení. Ukázalo, že vlastně sociální služby se oddálily od toho přirozeného, od toho, co vlastně je člověku přirozené, být obklopený nejbližšími, žít ve své komunitě, žít například ve svém domečku. A třeba například zhoršení zdravotního stavu neznamená, že toto sociální fungování, které do dneška měl, domek, přátelé, práci, známé a tak dále, rodinu, hlavně rodina, že jo? Takže to musí opustit, protože je handicapovaný. Po té domácí péči vlastně následovaly například služby pro lidi bezdomova, služby pro matky s dětmi. Pak přicházejí i ty lůžkové zařízení, které charita začala otevírat a začala poskytovat tyto typy služeb. A to si myslím, že je pro počátek charity taky velmi zajímavé, že se tam vlastně v těch prvních 8 letech formuje skladba sociálních služeb. Když mluvíme o komplexu sociálních služeb pro například seniory, tak vlastně tam najdeme úplně v počátcích charity terénní služby. Dnes najdeme denní přechodný pobyt, který vznikl později po těch terénních službách po domácí péči. Je tam vlastně v rámci té domácí péče je tam ošetřovatelská pečovatelská služba jako v těch začátcích. Máme domov pro seniory, máme chráněné bydlení. A vlastně, když vezmete těch několik služeb pro seniory, takže vlastně senior přichází a on není postavený před jednou alternativu. On vlastně mu nabízeno, že si může vybrat z několika možností, které vyhovují těm jeho potřebám, například zdravotního stavu, handicapu a tak dále. Takže máme azylový dům pro maminky s dětmi. Tam vlastně získají určité služby ženy, které se ocitly bez bydlení a mají ještě celou řadu sociálních problémů. Máme azylový dům pro muže a ženy bezdětné, které známe třeba z ulic jako lidi bezdomova, ale vedle toho máme noclehárny. Lidé, kteří třeba jsou také bezdomova, ale nemají doklady. Nechtějí už tak jako blíže spolupracovat jako v tom azylovém domě, potřebují přespat, potřebují se třeba schovat před mrazem, zimou a tak dále. A vedle toho máme denní centrum pro lidi bezdomova, kde vlastně ten člověk získá ošacení, může se umýt, najíst, získá poradenství, může hovořit se sociálními pracovníky sociálních služeb, může řešit ty své témata, které má. A u sociálních služeb pro lidi s mentálním postižením a autismem je to zase, musím říct, i hrdě, protože skutečně je i zatím za 20 let kus dobré práce. Je to logicky propojený komplex sociálních služeb, které na sebe navazují a které se vzájemně doplňují. Ať už je to denní stacionář EFETA, kde to všechno začalo, v návaznosti na denní aktivity a pracovní terapii bylo potřeba vytvořit chráněné bydlení, protože ti naši klienti stárnou, odstli se v dospělém věku a potřebují zákonitě někde bydlet, tak vzniklo chráněné bydlení. V návaznosti na chráněné bydlení vznikla osobní asistence Rafael, která je to sice nová sociální služba, ale už teď víme, že někteří naši klienti se třeba zlepší, odcházejí z chráněného bydlení do svého bytu a vlastně pobírají 1-2 hodiny
sociální službu, osobní asistence. Vlastně další důležitá a logicky propojená v tom komplexu služeb pro lidi s mentálním postižením je kavárna Anděl, sociální rehabilitace, kde vlastně ti lidé se učí se rozvíjet své dovednosti, snaží se uplatnit na trhu práce. Co je takového tíží charitu, co by potřebovala pro další rozvoj, pro další 20 let? Ale já si myslím, že když charita bude mít toto prostředí, které má třeba dnes, nebo které mělo posledních 20 let, které přálo tomu rozvoji, ale tím rozvojem nemusí být další domy, další sociální služby, tím rozvojem může být třeba kvalita, jako hlubší diskuze o té kvalitě. Samozřejmě u řady služeb ještě potřebujeme třeba zkvalitnit to prostředí. A stejně tak tou vizí by mělo být samozřejmě další směřování diecézní charity. Nezakonzervovat to na nějaké tradici 20 let a tak to bude dalších 20 let, ale neustále diskutovat o tom, jak je to v jiných diecézích, jak je to v jiných státech, jakým směrem by se celá ta naše diecéze měla vyvíjet, tak to bych si přál, aby ta diskuze byla otevřená, aby byla prostě co nejvíc živá a aby to směřovalo k stabilizaci a případně k rozvoji další charitní práce.